Alex, běžný pilot nákladního letadla, se nečekaně ocitá v epicentru nevídaného dobrodružství. Při přeletu nad Atlantikem začne záhadně zářit talisman jeho přítelkyně a náhle se Alexovo letadlo zřítí do bouřlivých vod. Vybaven pouze padákem, přistane na písčitých březích neznámého tajemného ostrova. Zachráněný místními domorodci je vtažen do hledání skrytých předmětů a tajemství. Vydáte se na úchvatnou expedici do srdce ostrova, kde čeká nejen ukrytý poklad, ale i kletba rozhněvaného boha. Vaše detektivní schopnosti budou prověřeny jako nikdy předtím. Prozkoumejte více než mnoho zázračných míst, kde se zastavil čas, a odhalte jejich tajemství. Váš úkol není jen nalézt ztracené předměty, ale i navrátit je na své místo a získat tak pomoc domorodců. Připravte se na sbírání majetku zákazníků, řešení zapeklitých miniher a získání nepočítaných pohárů v srdci ostrova záhad.